A doufám, že mě slyšíte. Takže budeme muset skákat takhle kubičku a nesmíme se dívat, když je to černé. Ne! Bylo to nějak dlouho. Ty vole. Tak to jsem měla, ale štěstí. Žiju. Rychle. Dobrý, někdo to tam ještě dal. A my můžeme jít običku dál. Co to má na sobě, hej? Dobiju si vodu. Nesmím se hýbat, když to prostě... No, prostě se zastaví, jak mám říct. Nebo to pustilo. Rychle, rychle. Dobrý, žiju. Fu. Jakože dobrý. Zatím asi dobrý. A já nevím, mačka, já to jsem mačka. Fú. Je to v pořádku. Asi jo, já nevím. Já teď budu chvilku skákat a potom se vám ozvu. Nebo ještě chvilku budu skákat. Počkat, já mám jít kam? Já se budu určitě nabít. Mám borec, měl štěstí. Já se ozvu, až budu na tom stejném místě jak předtím. Možná jsem byla dál, jo, byla jsem dál, ale to je jedno. Už jsem to zapla a mám fakt málo životů. Ty vogis. Dobrý. Žiju. Kámo, a to jsem měla jaký štěstí. Oh my god. Pořád to nechápu. Ty vogis. Já radši počkám. A teď už nechci riskovat, že zrovna jakože se to stopne. Dobrý, stůj. I zase tu budu
někdo už vyhrál, tak mi do komentáře napište prostě, nevím, třeba srdíčko. Jestli jste tu hru vyhráli, tak napište do komentáře srdíčko. Jogo, stojím. Oh no, já už mám málo vody. Ale ne. Dobr. To nevydrží. Ne. Dobrý, ale už jsem blízko toho. To rychle. Dobrý. Takhle daleko jsem ještě nebyla. Já teď to stopnu a třeba se ozvu až díl. Ale já jsem spadla, takže... A jestliže už to nedohraju, protože mě to nebaví, takže s vámi budu muset rozloučit. Ale tuto hru doporučuji lidem, co mají na tu hru prostě trpělivost. Což já úplně nejsem, no. Takže u dalšího videjka se bají. Ale napište mi, prosím, to, co mám si jako do komentářů, co si mám příští jako zahrát. Tak, bye.